Dneska budu hrát Roblox jako elementální ohnivý vlk ochránce. Koukejte se, jak teď vypadám cool, mám na sobě plameny a jsem extrémně nebezpečný. A vypadá to, že jsem naplněný lávou a hořím, to je fakt hodně děsivý. Musím ale sehnat nějaký jídlo, protože mám strašný hlad a hlavně musím najít někoho, koho budu chránit, protože já jsem vlk ochranář. O, tady je maso, tak to si hned teď dám. O, mňam, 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 foj. To je nějaký starý maso, možná bych si šel dát nějaký čerstvější maso, protože tohle tady už bez tak leží mega dlouho. Možná na horách bude nějaký dobrý maso, třeba čerstvý králíci nebo něco takového. A buď to můžu trávit čas teda na horách, anebo v poušti. Já jsem jakoby elementální ohnivý vlk, takže by asi dával větší smysl, že bych byl v poušti, ale půjdu zkusit jít do ledu, protože to je můj antielement a můžu tam všechen led rozstavit, kde nějaká voda mám hroznou žízeň. Doufám, že nebude všechna voda zamrzla, protože jinak mi vyskne v krku a asi umřu. Kde se můžu něčeho napít? Já mám strašnou žízeň. Kde nějaká voda tady za tím kopcem by asi měla být? O můj bože, konečně ji vidím a napiju se. Jako jsem sice elementální vlk, ale pořád piju vodu, jo. Mňam, to voda je výborná. Potřebuji se trošku schladit, abych se úplně celý nerozstavil. A nezačal jsem celý hořet a nezapalil jsem všechny tyhle lasy, protože by to byla velká škoda. Já úplně nádherně svítím, jak jsem ohnivej vlk, to je mega cool. Kam bych se šel podívat teď? No, půjdu asi trošku prozkoumat ty hory. Tam se mě budou všichni bát, že tam budou samý zamrzlí lidi. A když na někoho narazím, tak mu můžu vyhrožovat tím, že ho spálím. Na to tam teda fakt nejsou zvyklí. Co to je přede mnou, to je nějaký kopec? Oh, tam bude větší nadmořská výška, takže tam bude větší zima, ale já se zimy prostě nebojím. Wow, to by mohlo být moje nový teritorium, protože tady je to mega hezký. A docela se mi tady líbí. Mně není zima, jak jsem ohnivej, takže tady klidně můžu bydlet, jsou tady krásný stromy, je tady dokonce jídlo, tady prostě všechno, co si může člověk přát. Jestli mi sem někdo půjde, tak ho asi zabiju a teď dám všem najevo, že tady tomu vládnu já. No, já bych už radši šla, nechci být snězená. No, promiň, ale máme velký hlad, takže ti to nemůžeme dovolit. Jo, ale příšerný hlad, takže teďka tě seženeme, máš smůlu. Ne, prosím. Pojď sem. Ty máte maso, pijte pryč. A to je staré hnusné, my radši sníme tebe, to bude mnohem lepší. Dám si trošku masa a potom se dám tebe. Co se tam jako sakra děje, oni chtějí někoho sníst. Říkal jsem, že tohle je moje teritorium, ne jejich teritorium. Možná bych jim měl něco říct, že nikoho jíst nemají. Hej, můžu se to, co tady děláte? Kdo jsi? Děláš si srandu? Hej, co to je? Ten tady brzo umře, on je ohnivej. Já jsem ohnivej elementální vlk a ptám se, co tady děláte, tak mi odpovězte. Co tady děláš ty? Co tady dělám já? Jo, co tady chceš ty? Vypadněme, co ty tady máš co dělat, mám tě kousnout. Oni mě chtěli sníst, já jsem byla skoro mrtvá. Hej. Co tady jako děláš? Já jsem ohnivej elementální vlk. A tohle je moje teritorium. Opovažte se tady být, když jsem vám to nedovolil. Nebo víte, co já vás tady možná nechám, ale musíte mě v mém teritoriu poslouchat. Prosím tě, tohle není tvoje teritorium, se ohnivý asi ve sněžném biomu, to bys byl ledový. Jo, ty tady nemáš vůbec co dělat, takže vypadni do svého teplého teritoria. Ty sem ani nepatříš. Jo, běž do džungla někam nebo někam, víš co, úplně pryč, odprejskně. Víte, co já se s váma nechci hádat, klidně tady můžete být, i když je to moje teritorium. Jo, je moje, o tom žádná. Můžete tady být, ale nejeste tu holku. Křičela, volala o pomoc a v mém teritoriu se nebude ubližovat někomu, kdo si to nepřeje. Tečka. Jsem teďka naštvaný a kousl jsem. Mojo kamaráda, radši kousnu tady tuhle. Co děláš, protože koušeš? Pojď zkusit tady tu holku spíš. Promiň, já jdu radši kousnu tady tuhle holku. Ty mi neutečeš, kočičko. Pojď sem, stůj na místě. Pojď sem. Pomoc, zachraňte, Hej! Já nemůžu chytit, když mi tebe utíká. Stůjte! To by nikdo nezachrání. Co bych chytil radši tebe? Stůjte, já jsem vám řekl, že to necháte. Varuju vás naposledy, nebo vás budu nucený vyzvat na souboj. V mém teritoriu si sjednám respekt. Pojď sem, mám tě kousnout. Jaký souboj, ty nic nevyhraješ. Hej, nechte tu holku! Holko, běž bokem, já to s nima vyřídím, pojďte za mnou. Mě kousnu. Já ti bouchnu. No, chceš jít proti nám? Jasně, že jo, já se vás nebojím. Děkuji za pomoc, já se jdu rychle schovat. Co nebojíš, jo? Co, když to je naše jeskyně? To je naše jeskyně. Jo, to je naše jeskyně, nikdo nám to nebude vcházet do té jeskyně, jestli tam jenom vejde, tak přijde o život. Tohle je moje teritorium a vy tady nemáte co dělat. Vyzývám vás na souboj, ale sakra, mám skoro prázdný žaludek, já se musím prvně najíst. Kam jdeš? No, já se jdu najíst a pak vás zničím. Nemůžu bojovat s prázdným žaludkem, to bych byl slabší. Ne.
Ne, říkal jsi teďka souboj, tak pojďme teďka souboj. Jo, řekl jsi teďka souboj, tak pojď, šup, šup, nemůžu žádný vymluvě. Teď jsi oslabený a chceš teďka utíct, že? Ne, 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 já se prostě potřebuju najíst. O můj bože, vy mě honíte nebo co děláte? Pojď sem, já si tě chytnu. Tak ty nám utíkáš, vyzval se nás na souboj, teďka se vzdáváš, tím pádem je to naše teritorium. Jak skáču vysoká. Já vás oba zabiju, jenom se potřebuju rychle najíst, abych měl sílu, ale já se vás nebojím. Nech to jídlo, jinak tě sním. Je to jídlo moje, já se taky potřebuju najíst. Ty mě sníš, au, ty jsi mě klovnu, tak to zpřehnal ty nube, já tě zabiju. Au. Já tě zabiju. Pojď sem. Hej, pojď sem. Mám tě zboxnout, bom, bom. Už jsem nezedej skoro naplno, teď ještě chvilku napiju a už vás můžu zničit. Vy jste tak trapení. Nepotřebuješ vodu, ty jeden, ty dostaneš. Jo, to by voda k ničemu, ne, prosím tebe, tak pojď. Tak mi už něco udělejte vy, nubové, zatím jste mi vůbec nic neudělali, jste pěkně trapní. Já tě chci chytit a ty pořád nám utíkáš. Ha, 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 ha. Nechte mě se v klidu napít, nebo to pro vás bude hodně špatný. Co to říkají tvoje životy? Nemlaď mě, takže vy chcete bojovat. Dívej, já jsem se na něj přilepil. Ne, tak on je to nějaký kůň, se na něho nasedl úplně lehce. Tak. Au, co dělá? Au, to bolí. Koho z vás mám kousnout dál? Teď kousnu tebe, pojď sem. Počkej, jestli myslíš, že já neumím tady tyhle tvoje triky? Já se potřebuji vyhýlovat, rychle. Já se tě nebojím. Pojď do boje. Mňam, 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 mňam. A tady, pojď sem. Mňam, kousnu tě do křídla tak, ať nemůžeš lítat, ty nube. Kde máš teďka? Já mám 2000 životů, prosím tě. Já se jdu pro maso, počkejte na mě. O můj bože, já se musím taky rychle najít, ať tě dohýlu. Tohle je hodně těžká bitva, já jsem vám řekl, že máte nechat tu holku, neposlechli jste mě. Stoj na místě. Já tě kousnu znovu, kousnu ti. Já tě zeberu, pojď sem. Já jsem potřeboval napít vody. Oni mě vzali polovinu životu. Možná bych měl ten boj radši ukončit. Naposledy zakousnu, ať mi dají pokoj. Tak, tebe kousnu do křídla, nemůžeš lítat. Hej, pojď sem. Přestaň, au, já mám jenom 600 a já se potřebuji najíst. Tak, ani nemůžeš honit. Ha, utíkáme, co? Posvě, tak. Se jenom tady jdu najíst, jo, vydržte. O můj bože, běžím rychle pryč. Ty jsi mi zabil kamaráde, děláš si srandu. Zabil a mám zabít i tebe. Teď tě nezabiju, protože mám málo životu, ale dokázal bych to, když jsi mnohem silnější. Já jsem zatím jenom dítě, ale vyrostu a zestárnu a potom budeš ještě mnohem větší. Tohle je moje území. Já si tě najdu, já ti tohle vrátím. Pojď sem. Teď rychle zdrám pryč, potřebuji se uzdravit. Kam utíkáš? Tak zdrhnu jim pryč, musím je někde setřást a vypadá to, že už mě asi nemají. A jo, mi zdrhá. Já jsem se taky stáhl, já jsem si myslel, že jsi umřel. Já jsem už pohodě, ale někam zmizel, tam dozadu, směrem na jich. Oh, já se potřebuji rychle najíst, au, to docela bolí, jak mě ublížili, ale musím jim ukázat, že tohle teritorium je moje a že prostě není jejich, že se tady nebudou dovolovat, hlupáci jedně. Mňam, tak už jsem nezadnej na maximum a ještě se půjdu napít, já se těším, až se stárnu, protože až zestárnu. To budu třeba tak dvakrát větší, zatím jsem jenom prostě dítě a i tak jsem je porazil skoro v souboji 2v1, toho druhého nevím, jestli bych porazil, to byl nějaký speciální drak a byl docela silný, ale proti elementálnímu vlkovi podle mě nemají šance. Ahoj. Ahoj, co tady děláš? No, já jsem ti přišla poděkovat za tu záchranu. Jo, vůbec není zač, není ti tady zima, ty nejseš ohnivá, jakže neumrzneš. No, je mi trošku zima, ale mám hrozný hlad, já jsem se musela jít najíst. Ty jsi musela jít najíst a co, jako jíš, ty jíš maso? No, já jim všechno. A proč se nenajíš někde jinde, když je to tady na horách tak nebezpečně? Je tady za prvé zima a za druhé jsou tady ti dva blázni, který na všechny jenom útočí, jako ještě jsem tady já. A označil jsem si tohle teritorium za svoje a srovnávám tady pořádek, protože nebýt mě, by tady vládla naprostá panika. No víš, ano, totiž tady to maso i tráva chutná nejlíp na horách. To by to tady chutná nejlíp, jo? Tak to je docela dobrý. A ty jsi tady jako sama, podle mě ještě nejseš úplně dospělá, stejně jako já. Já ještě budu stárnout a budu se zvětšovat. No nejsem, já jsem se právě zatoulala. Ty se zatoulala, a kde máš mamu a tátu, kde máš rodiče? No, my jsme bydleli u sopky. U sopky, počíte mega daleko. Sopka je úplně přes celou mapu. Myslíš, že tam dokážeš dojít? Nevím, já doufám, že jo, ale trošku se bojím. Měl celou tornádo, o můj bože. Já nevím, jestli tam dokážeš dojít, když je to tak daleko, co když tě někdo zabije. Ne, mě to tornádo, au, já mám zlomenou nohu. Jako já jsem to přežil a nemám nic zlomenýho, i když já mám asi taky zlomenou nohu. Potřebuji si dát nějaký maso. Hej, kde seš, víš, že to tady na těch horách nebezpečně, já jsem ti to říkal. Mě trefil to tornádo a potřebuji vodu, mám hroznou žízeň. Tornádo! O můj bože, tak tady se skoro nedá vydržet! Au. Tak nechceš pomoct za mámou doprovodit, je to přes celou mapu, ale já bych to klidně udělal, rád tě ochráním. No,
hodilo by se to, protože já se celkem bojím. Jo, ty se bojíš, tak právě o toho jsem tady já, abych tě ochránil, tak asi můžeme pomalu vyrazit. A dávej si pozor, je tady hodně nebezpečných stvoření. No ale nemusíš klidně chodit, pokud nemáš čas. Já mám čas, já jsem hodně silnej, jsem prostě skvělej, jsem speciální elementální vlk ochránce a je to mé práce. Kdybych tě neochránil, tak bych se cítil trapně. Nebo ti trošku teplo u té sopky, až budeme. Jako asi jo, protože jsem ohnivej vlk, ale to nevadí, já jsem zvyklý na teplo, mě to nevadí. Fakt, tak já bych šla, ale nevím kudy. Já to klidně zkusím navigovat, sice neumím moc dobře chodit podle map, ale mělo by to být rovně pořád za čumákem. No, možná se ti jak posílí schopnosti, když se dotkneš lávy. Jo, to dává smysl, že když jsem ohnivý elementální vlk, tak možná mi bude vedro, ale zároveň budu silnější, třeba kdyby se v té lávě vykoupal. No já jsem právě zvědavá, jak to bude reagovat spolu. Jo, tak můžeme asi jít. A co to bylo za ty monstra, jak se tě snažil sníst? Ty se s nima znáš, byli pěkně zlí. Neznám, oni prostě přišli a chtěli mě sežrat. O můj bože, tak já se ještě trošku najím. A ty jsi maso nebo trávu nebo všechno? Najím všechno. Dobře, tak já si dám tohleto maso a můžeme pomalu vyrazit. Tak pojď za mnou. A tady teď půjdeme rovně a budeme muset jít pryč z tohohle sněhového biomu a změníme ho už na klasický les. Tak já tak běžíme. Víš co, já se zajdu ještě asi trošku napít vody a dát si nějaký maso, než vyrazíme. Půjdeš si dát taky, je fakt dobrý. No teďka bych si dala radši nějaký bobule, já tady potom skočím podívat. Tak já tak se běž podívat. Tady ještě voda se potřebuju napít, protože na tuhle cestu, která bude hodně dlouhá, potřebuji být extrémně posílený. Nechci riskovat, že vyrazím na cestu a prostě to nebude stačit, jo, to je bylo úplně k ničemu. Tady ta voda by mohla být v pohodě, ne? I když to je taková možná špinavá voda, spíš by to chtěl nějaký jezírko, než tuhle špinavou řeku. No tak, kde je nějaký jezírka, se potřebuju napít, tady jenom samý maso. O, počkat, tady ten drak je mi povědomý, co tady dělá? Tady někde bude, já vím, že on ji opustil, ona se šla najít nějaké bobule, tady bude. Já také myslím, já to holku já nemůžu pořád najít, ale cítím ji blíž a blíž. Nebo já to dokážu, počkej. Tady ještě někdo je, ale není to blízko. O můj bože, nesmí si mě všimnout, co to říká, že chtějí ublížit té holce. Té holce ubližovat nebudu, jako já si myslím, že jenom machrujou, zase mají silný řeči. Předtím jsem jim dal totální výprast, tak nevím, co si dovolujou. Tohle je moje teritorium, o teď je moje teritorium, celá mapa a v celém světě budu chránit ostatní monstra před takovýmahle zlounama, jako jsou oni. U vody není. Já nevím, kde ta loupálka je, mi už to nebaví. Kam je košta, radši bych měl tu holku jít najít, jestli je v bezpečí. O, sleduj koho, stoj! A tady seš, ještě máme. Pojď sem, stoj! Pojď sem. Co dělají, co jako dělají a ti nechají? Hej, co si o sobě jako myslíš ty na nádhero hnusná? Si myslíš, že ti to zachrání, kam zase běžela? Tebe už nikdo nezachrání, kde jsi, ona se schová někam do keříku. My tě dostanem. Já jsem neviditelný. Co, to je blbost, to nic takového neexistuje. Jo, nic takového neexistuje, dělej kousek. Tady, já už je vidím. A tady. Pojď sem. O můj bože, asi bych měl zakročit, tohle nemůžu nechat. Musíme jít sejmout, kousni, kousni, zmladí. Mami, přepím se na ní. Oh, ne. Že se ježdral. Ona jí teče krev? Hej, hej, nech jí být! No, co ty tu zase děláš? To tě má bolet. Běž se schovat, uklidni se. Co jsi jako udělal, děláš si srandu. Já jsem ti říkal, že tohle už dělat nemáš, tohle je moje teritorium. A to se ti jenom zdá, já ti tady vždycky budu chodit a budu ti dělat problémy. Jo, ty mě víš co, předtím jsme ten souboj nedokončili. Co bys řekl na to, kdyby jsme ho teď dodělali? Já tě zrád zabiju. Hej, jdu ti na pomoc, jsem tam vzadu. Ty mě, myslíš, že se tě bojím? Tohle je moje teritorium. Chcete si dát 2 versus 1, klidně si dám 2 versus 1. Pojď sem! Holko, seš v pohodě? Nemáš šance. Jde zmizet. Jo, radši se teď chopře, teď bude hodně nebezpečná bitva. Slyšíš to? Prvně zabiju tohle prcka, pojď sem ty nube, pojď. To je zvuk tvojí smrti. Pojď sem. Koukej, co mu teď udělám, zabil jsem ho a teď ho sežeru. Teď ho úplně celýho sežeru. Vidíš, jak jsem ho sežral, sežral jsem tvýho kamaráda, no jo, co se o tom myslíš? To si nedovoluj, teďka skončíš, ale já jsem mnohem silnější než ty. Ty jsi mnohem silnější než já, to teda nejde.
nejseš. Víš co? Pojď jedna ve jedna, já už se tě nebojím. To, co jsi udělal té holce, je hnusný a varoval jsem tě jednou. Pojď do boje! Tak pojď sem. Ty nube, já ti ukážu. Radši se drž bokem, holko, já tě ochráním a dovedu tě zpátky za mámou. Když mě zahryzneš, tak ti to nějak pomůže. Já vás sleduju, já to zničím. Jo, zničím ho, co si jako myslí trapnej drak, tak znovu jsem tě kousnu. Přestaň se takhle otáčet. No jo, ty nejsi tak rychle jako já, umíš skákat, neumíš co, nube. Já umím létat, jeden nube. Jo, ty umíš lítat, tak vyleď, chci vidět, tak mě zaběž ve vzduchu. Pojď bojovat, mňam, mňam, teď tě koušu hodně, teď tě koušu hodně, ty nube. Pomalu musím otáčet. Já hezky koušeš, tata. Já jsem elementální ohnivej vlk, on mě chytil. Ty jsi spadl? Já jsem se ti vytrhnul, ty nubáku, co si myslíš, že jsi větší? Já ještě vyrostu a ukážu ti. Au, tak co, kolik už máš životu, už jsi skoro na půlce, ne? Já mám skoro plný životy, ty nube. Dostáváš, kolik máš ty životu, ty za chvilku umřeš. Nikdo nebude v mým teritoriu. V půlce, sem, pat sem. Ha, mám tě znova. To je těsný. Ha, jak vidíš, jak jsem tě zakousl? Jak se mnou hodil, tak mě asi zlomil z kosti. O můj bože, kas jsi odfouknul. A to jsem nebyl já, víš, že tady jsou migrace. Tady je tornádo, tady je tornádo. Teď tě zabiju levou zadní, kde seš? Ty ani nevíš, co se tady děje, ty jsi takový noob, ty jsi tak dva dny tady. Pomoc, ta tornádo jde po mně. Kam jsi šel? Tak utík, já teď musím zabít tohle hnusného, zlýho draka. A tady jsi ty. No tě zničit, mňam. Tornádo! Tebe to tornádo vždycky bere, mě ani nepřitáhne, ty jsi tak strašně lehký. Jako jo, jsem lehkej, protože ještě jsem ve svém maximálním stádiu, ale až zestárnu. Tak ti ukážu, už nezbývá tolik dní, abych vyrostl. Je tornádo, kdyby mi něco bralo. A už je pryč, už jsem ho odfoukal. A teď je můžu jít zničit, bez tak to tornádo vyvolal jsi ty nube, pojď ke mně! No to si píše, já jsem tady nejsi než já, tady jsi. Tohle za tu holku, tohle za to, co jsi udělal té holce, jdu tě rozkousat na malý kousky. Umři. A mňam. Já tě zeberu, Jo, ty mě zeberš, já se z toho dostanu ven, umři! Já jsem ho zabil, a teď s ním jeho tělo, ať se dojíl, protože mě strašně moc vzal. Hej, kde jsi holku, kterou jsem zachránil, halo? Já už tam jdu, já se jen musím najíst, tam mám hrozný hlad. Tady je nějaký jídlo, jestli chceš z jeho mrtvoly, tu můžeš sníst. Ty jsi ho zabil? No jasně, že jsem ho zabil, nikdo ti nebude ubližovat, chápeš? Ty jsi mě hrozně moc masa. A co seš ty vůbec za zvíře, jak ti mám říkat? No já jsem liška. Liška? Já jsem elementální vlk a liška, to my se k sobě docela hodíme. No nic, tak asi můžeme pokračovat v cestě. No tak teďka kudme. Podívám se na mapu a už jsme tak v polovině. Teď musíme jít rovně a budeme muset jít přes oceán. Jako oceán je asi moje nejslabší místo, protože v oceánu neumím plavat. Tak můžeme jít jinudma, nej přes oceán, já taky neumím plavat. Jako to je ale bohužel nejkratší cesta, tak doufám, že to bude v pohodě. Přemýšlím kam teď, aspoň se nám rozednilo. To je krásný čas na výlet, prostě sluníčko a dva kamarádi. Jako to není úplně výlet, tohle je hodně nebezpečná cesta. Věděl jsi, kolik je tady nebezpečných monster? Víš, že ve vodě žijou taky a i v jeskyních a tak. Tohle není vůbec bezpečný místo. No ty jsi všechny zabil, ne? Jako nezabil jsem je úplně všechny, zabil jsem jenom dva. A tady to není ani moje teritorium, nebo jakoby je, já si nárokuju celou mapu, ale tady jsem nikdy nebyl. Co je tohle? Tady mega hezký výhled. Jo, tady to je fakt romantický a my teď musíme dál! Já jsem spadl do vody, sakra, neumím skoro plavat. Musím nahoru rychle. Nepůjdem tam kolem ty pláže spíš než to dne. Jako jo, tak můžem, to bude asi kratší, tak já to tady musím nějak ale projít. Já tady asi vyjdu na druhou stranu a projdeme to, já? Ty jdeš na druhou stranu, než jsem já. Pač, já už půjdu za tebou, nebo já tě budu chránit, ten se musím dostat ven z té vody. Jako voda je pro mě fakt hodně trapná. Pač, jakože když půjdeme k sobce, tak to bude asi kratší tímhle směrem. Tady to musíme přeskočit, tak skákej! Já jsem tady, dobrý, spadla jsem semka. Jo, a teď to musíme přeplavat na druhou stranu. Doufám, že to nebudou nějaký další monstra ve vodě, by mě možná fakt dokázali zabít. Co by ty dělali monstra? Já se hlavně těším, až se dostanu do té lávy. Jestli třeba nebudu silnější nebo tak, už jsem skoro u tebe, dívej! Já tak běžím, ty jsi hrozně rychlý. Já už teď skoro budem, koukej. Co to je? Co to tady je jako za příšery? Zkusíme se s nima bavit a třeba nás prostě pustí. Zdravíme příšery, my tady potřebujeme projít. Hej, co tady chcete? Vypadejte o co? Co to je za monstra? My jsme vodní monstra. Jo, my jsme vodní monstra, tady naše teritorium. To je vaše teritorium a nemůžeme prosím vaším teritoriem projít. My se potřebujeme dostat k sobce a neumíme moc dobře plavat. Tam jsou jakoby takový kořeny nebo něco takového za váma. Moc by nám to pomohlo.
No, samozřejmě, že můžete projít jen dále. Jo, kdybyste s náma měli bojovat, kdo si myslíte, že by vyhrál, my nebo vy? Jako podle mě vy rozhodně ve vodě, na souši asi ne. Já si taky myslím. No tak mi půjde, mně se tohle nelíbí. Běžte, dveře jsou vám otevřené, jenom přes to projděte. Co to je? Hej Liško, já se trošku bojím, chovají se zvláštně, myslím, že na nás zautočí. Štíty, dávám štíty! Oni utočí, utíkej! Oni mě vzali strašně moc životu! Běžím! Já tě ochráním, pozor! Nechte jí být! Au! Běž dál, já tě zabiju! Proč hořím, pojďme do vody, to je pravda, ona jde do vody, ha. Do vody rychleji ve vodě. Si myslíte, že na ve vodě utečete nebo co? Nemáte šanci. Ve vodě jdou mi bojovat! Já zabiju, koho zabiju prvního? Třeba tady toho modrýho týpka, nevím co se zase, pojď sem! Au ne! Tak, už jsem ho zabil. Ne, kamaráde, to si děláš srandu. Holko utíkej, Liško, pozor! Já se patřil najíst. Necháš nás projít nebo nás budeš ještě otravovat? To náhodou, pojď sem. Co děláš? Sežera. Au. Já mu dám co proto, tak. Dostává. Pojď sem, ty nube. Já ti pomůžu. Pomáč. O můj bože, on je tak otravnej. Kde jako je? On lítá. Musíme se dostat na druhou stranu. Pojď to rychle přeběhnout, když se na nás nedívá. Pojďte sem, vy si myslíte, že vás nevidím. Ty spal do vody. Nebo já vyskočím dál, utíkej, už budem na souši. Už budem na souši a blížíme se k sobce. Pojďte sem. Já jsem ho kousla, mama. Já jsem ho zabil a bylo to pěkně těžký. Vidíš, jak je to tady nebezpečné, já jsem ti to říkal. Mě nějak úplně hořím, on mě zapálil. Můj bože, to byla hrozná cesta, se potřebuji ještě někam napít. Není tady nějaký jezírko nebo tak něco? Mám úplně vyslo v puse. Pane, mě bude někde tady vpravo. Koukej, tady je vodopád, můžeme se jít napít tam. Já už mám hroznou žízeň. Já mám taky hroznou žízeň. Tohle je ale hodně chutná voda, to je pás zdravě. Mňam. Čerstvá. Jo, to je přesně tak, čerstvá voda. Nežádná stojatá voda. Co je špatný na té stojaté vodě? Ona je mega jedovatá a podívám se, kam půjdeme teď. My jsme jakoby trošku sešli z cesty, ale to nevadí, koukej se. Už se skoro blížíme k sobce, za chvilku tam budem. Takže teď musíme na zpátek, jakože? Počkej, já se domím moc dobře orientovat v mapách, ale podle mých výpočtů teď musíme jít sem. Půjdeme rovně a možná by se tam mělo jít přejít i po souši dát, že nebudeme muset plavat, což bude dobrý. Protože jak jsi viděl, tak jsem v té vodě byl fakt slabý. Tam jako ohnivý vlk tě ve vodě moc neochrání. Tak běžíme, tam už nebudou žádný vodní monstra. Jako taky doufám, že ne. Už se tam skoro blížíme. Já se tak těším, až se vykoupu v té lávě. Doufám, že třeba budu umět střílet oheň. Ty skáče hrozně vysoko. Jo, já vím, umím dobře skákat a taky umím dobře bojovat. Ono zase stmívá. Jak to, že už je zase noc. Tak dělej, pojď, nebo jako nechci na tebe naléhat. Víš, já tě ochráním kdekoliv, ale co to je před náma? To není sopka. Sopka je někde tady. Jsme, ale už ty už se začínám vzpomínat, že jsem tady někde byla. Fuj, co tady to za divnou vodu. No to nebudu šlapat. Jako a u mě to zabíjí, možná to jsem fakt neměl šlapat, já jsem trošku ztracenej. Jo, tady podle mých orientačních smyslů je to rovnou přede mnou. Takže tudma, už jsme tam. Jo, už tam za chvilku budem, koukej se. Sopka je přímo před náma, vidíš? Takže teďka po tom písečným vlevo. Jo, přesně tak, tady teď musíme projít a budeme skoro u sopky. Ta by měla být tvoje máma, myslím, že pořád žije, snad jí nesežralo žádný monstrum, ale já pořád umírám z toho, jak jsem se dotkl toho hnusného zeleného slizu, nebo co to bylo. Podle mě má mamka je v pohodě, protože my jsme tam jako, my tam všichni žijeme v míru na sopce. No jasně, no to dává smysl, to je dobrý. Teď to musíme teď projít a už tam skoro budeme. Já se tak těším, až se vykoupu v lávě, že jsem dobrý ochránce vlk, že jsem tě dokázal dovést až skoro domů. No, ty už nás vlastně dokázal dovést, už se nic nemůže stát. Pozor, monstra, schov se. To jsou nějaký obří monstra. Já tady cítím nějaké hnusné potvory. Myslíš? Tak počkej, já je můžu vyčmuchat. Čmuchaj. Hoj, Liško, jak se jako přesně dostaneme? To jsou nějaký obří draci, ty nevím, jestli dokážu porazit, já jsem pořád dítě. No musíme se jak proplížit potichoučku. Dělej, pojď rychle za mnou a schováme se tady za tenhle strom, tady by nás možná nemuseli vidět, víš, kde jsem? Já tady.
O můj bože, už jsme skoro u té sopky, ale musíme projít okolo nich. Tady cítím jejich stopu, tady jsou krachy. Já cítím blíž a blíž tímto směrem. Oh, sakra, mně přijde, že... Myslíš, že tady fakt někdo je? Pojďte sem. Co to je? Oni o nás ví, pojďte rychle schovat, utíkej, utíkej, musíme se schovat někde jinde, zdrej. Utíkej, běž, nechte jí být! Běžím maximálně rychlosti. Pojďte sem. Já ho chytnu. Pojď se někam schovat, teď rychle řeknu, kam se schováme, dělej, pojď za mnou. Protože umí takhle skákat, já když tak poletím. Běž. Běžím. Schov se sem, schováme se tady pod ten vodopád, snad nás tady nenajdou. Dobře. Já se tím moc dobře. No, teďka je ve vodě. Dělej, Liško, utíkej. Nevíš o nějakém místě, kde se tady schovat? Tady to vypadá docela dobře. Počkej, zalezeme tady do nějaké díry. Tady pod ty kameny, pojď sem. Ty nás doufám nenajdou, tam na ty kameny. Tady jsme schovaní u těch červených krystalů, dívej. Mě počkej, já nejsem tak červená, ale snad mě neuvidí. Ej, kde jsou? Nevím, kam jakože se zmizeli. Začni čmuchat, dělej, jak nám zdrnou. Tak jo. Tady byly kroky. O můj bože, oni... Tady... No, čmuchaj. Tady byla jedna stopa, tady je další stopa. Já už to vidím, tady jsou. Ne, dobře, klid. Stop, my si chceme normálně promluvit, klídek. A my vás chceme sníst. Jo, měl jsem se sežrat. Já vím, že mě chcete sežrat, ale jediný, co já chci, je dovést Lišku a zpátky na její území. Pojď sem. Co to je? Au, no to mě celkem nezajímá, my vás zabijeme a sníme, my jsme másožravci, Já si žiju tady tu kočku, pojď sem. Co mám dělat? Chceš vidět, sleduj. Co mám jako vidět? Já potřebuji jídlo, dělaj, kde mi maso. A dej si radši jest, něz je. Co mám jako dělat, víš co? Liško, utíkej rychle do bezpečí, já je zdržím, jo? Jsi zapálil. Běž, nesmí ti ublížit. Já se pokusím zastavit, oni umí střílet oheň, takže to něco pro mě. Rychle běž do sopky a když to přežiju, tak přijdu za tebou. Jo, tak já běžím, přijdu za tebou podívat. Ty jsi mě ubral. Vy nechte odejít, jo? O můj bože, on se umí zmizet. Pojď sem! Já jsem neviditelný. Nebudete zabíjet malou holku, vy nubové. Ty dostaneš. Ne, to vy dostanete, umím hodně skákat, takže já vyskočím někam na strom. O můj bože, ne. Já jsem nějaký zesláblej. A já umím zase létat, sledu. Tak už mám srdíčka. No tak pojďte bojovat, já vás všechny zničím. Co si myslíte, vy nebudete zlí. Tak. Ne, já tě chytnu. Umře, umře. Umře. Ty obíráš i mě, ale. Tak, jeden z ní dostává. O můj bože, au. Já mám docela málo životu, já hořím. Ty po mě střílíš. Ubíráš i mě, ty mě zabíjíš, nebo co? Ne, co děláš? Tak, už dokážu zase skákat. Dobrý, jdu do nich. Pojď sem! Umře, ty nube, tak. Jednoho z nich jsem zabal, teď zabiju toho druhýho. Kde seš, ty nube druhej? Nikde. Tak, pořádně se najím. A jdu zabít toho dalšího. Hej, kde seš, ty druhej draku? Já tady nejsem. Tady nikdo nebude ubližovat lidem, já vím, že tady někde seš. Tady, bav. Kde jako seš, já ti nikde nevidím. O můj bože, já vím, že se dokáže stát neviditelným. Za tebou jsem. Tak pojď si to rozdat, 1v1. Cipi, že ne. On zase zmizel. Jak já jsem ještě dítě, chápeš? Ale jsem elementální vlk ochránce, takže mě neporazíš. No tak, vykoukni, já tě můžu zabít. Pojď sem, porazím tě, dívej. Jak? Tam jako zmizel. Fuj! Jak to děláš, že je pořád neviditelný, to není možný! A bom. Tak, au, on mi bere docela hodně, to není možný! Umři! Jo, já jsem ho dokázal zabít. Tak, a já se znovu najím a půjdu se podívat za Liškou. Říct, že jsem přežil, bez tak si bude myslet, že jsem umřel. Já skoro nedokážu ani běžet, že tohle byl hodně náročný souboj a konečně se budu moci jít vykoupat v lávě. Při mě zajímá, jaký to bude. Napiju se nějaké vody. A musím vylézt nahoru, jak abych na tu sopku měl dokázat podle mě vyskočit, protože dokážu hodně dobře skákat. Už jsem se napil a jdu se tam podívat. Podle mě koupání v lávě bude mega super, když jsem ohnivej vlk. Dobrý, tady musím vylézt nahoru. To je těžší, než jsem si myslel. Hej, Liško, já už jdu za tebou. Co, ty jsi tam dole někde? Počkej, já už se snažím dostat nahoru, až se můžu vykoupat v lávě. Je tam tvoje máma? Jo, na teď čeká úplně nahoře. Já tě vidím. Tak, já už jdu za váma, já chci taky poznat tvoji mámu. A chci poznat, jak je to být v lávě, když jsem ohnivej vlk. To bude určitě super. Počkej, já za váma vyskočím. A jsem tady. Dobrý den. Ahoj.
děkuji, že jsi zachránil moji dceru. Za to si zasloužíš like. Fakt? Tak jo, to asi zasloužím. Ona je mega super, já jsem jí rád ochránil. Můžu se jít vykoupat do vaší sopky v té lávě? No, tak klidně, si to nebude bolet. Jako, mě by to nemělo bolet, já jsem ohnivej vlk ochránce. Liško, moc rád jsem tě ochránil. Jo, bylo to super. A já si jdu zkusit, tak je to koupat se v lávě. Wow, to je taková póda, tady je hezky teplo. A teď tady asi budu bydlet s váma. Tohle je nejlepší místo, kde můžu jako ohnivej elementální vlk bydlet. Jo, to bude super tady. Moc ti děkuji za záchranu, jsi hrdina. Jo, vůbec není zaš, to byl můj úkol, jsem totiž vlk ochránce. Nekupujte na Bůhka, že teďka CZ.